Proč člověk v tísni? No, protože jsem se o jiné společnosti nedozvěděl, že by dělala nějakou takovouhle dobrovolnickou činnost a zaměřovala se právě na tyhle ty sociálně vyloučené lokality, kterých v Ústí je spousta. Jsem student a zároveň učitel a pracuji ve volném čase, pracuji jako dobrovolník. Doučuji v rodině asi už půl roku. Co teda vlastně studuješ? Sociální pedagogiku. Dobrovolníkem jsem od Člověka v tísni, vlastně od září, takže ne moc dlouho. A co je jakoby úkolem? Co je to jako, že jsi Douču, vlastně jsem v Matiční ulici, kde doučuju malou Sáru, holčičku v první třídě. Věnují prostě 1 hodinu až 2 týdně. Co se Sárou děláte? Když k ní přijdeš a trávíte tu hodinu? Mám vždycky připravený nějaký materiály prostě, různý cvičení, kde se učí vlastně psát a podobně. Vnímat prostorová orientace, motorika jemná, hrubá, prostě různý.